Dobrý den, sledujete další díl našeho cyklu o letadlech a létání. A protože my jsme zůstali kvůli dešti na letišti Staňkov, tak jsme tady poznali člověka, který dlouhodobě držel rekord v počtu startů v letadle, a je jím Zdeněk Dufek ze Staňkova. Dobrý den. Dobrý den. Pane Dufku, kdy vy jste se vlastně dal na létání? No tak na létání jsem se dal před 62 lety, když mě bylo 15 roků. První rok mě nevzali, protože jsem rozen v červenci a školení začínalo v březnu, tak mi to odložili o rok. Tak jsem vlastně začínal v roce 60 letat tady ve Staňkově na Kluzácích. Jak se ta vaše kariéra dál vyvíjela? Kdy jste se dostal vlastně k těm motorizovaným letadlům? A vy jste ten počet startů nalítal hlavně, co by práškařský pilot? Já jsem, jak bych to řekl, já jsem do roku 62 byl tady ve Staňkově. Potom nás tady zrušili jako letiště, přeložili do Plzně na Bory. A v Plzni na Borech jsme byli tři aerokluby v jednom jako letišti a v jednom spolku. A byl tam aeroklub Staňkov, Rokycany a motorový aeroklub Plzeň Bory. Tam se prováděl výcvik jako na motoru, na motorové letání. Mezitím ještě v té době, protože jsem byl vlastně před vojnou, tak jsem byl jako z letiště vyslán do Ústavu leteckého zdravotnictví. A aniž jsem tušil, co bude pokračovat, jsem nastoupil jako do původní školy důstojníků v záloze v Košicích. V Košicích jsem byl jeden rok a vojnu jsem jako základák ukončil v Českých Budějovicích ještě v daném letišti Planá. Tudíž jsem se pohyboval mezi letadly i na té vojně a na rozdíl od jiných jsem měl povoleno letání i jako voják. To bylo, co se týče vojny. Po návratu z vojny už zde bylo zase lítání povoleno ve Staňkově a všechny ty omezení, co jsme tu mívali, tak víceméně padly. Ovšem, protože jsem měl ty základní nejdůležitější věci splněné, to znamená ten Ústav leteckého zdravotnictví a hlavně jsem chtěl, tak jsem začal, pokračoval jsem teda v letání v Plzni na Borech, protože jsem tam vlastně s nima byl tři roky. No, jak jsi se dostal potom k těm čmelákům? Ke čmelákům jsem se dostal takovým zajímavým způsobem, protože v té době jsem byl tady ve Staňkově vlastně první a jediný motorový pilot a tam to bylo, teda jak bych řekl, bylo to omezený, nebo možnost letat z povolání bylo množství hodin. Teorie samozřejmě to byla součástí, ale původně bylo 700, potom to snížili na 400 a v tom mým případě, než jsem začínal, tak najednou snížili nálet motorových hodin na 200. Ty jsem splňoval a shodou velkých náhod, protože jsem byl v té době tady ve výboru a zde se zakládala stanice tyhle činnosti a já jsem tady na tom jednání s těma dvouma byl. Ty, co tady přišli, ty dva. A já jsem říkal, to víte, že bych chtěl teda, protože oni chtěli někoho odsud, jako ze Staňkova. To bych chtěl bejla v té době každý, jenom že nemám známý. A ona ty známý byli ředitel a ten vedoucí toho podniku. Tak říkali, větší známý nepotřebuješ, když splníš a uděláš si jako zkoušky na obchodního pilota teoreticky, tak tě bere. Všechno splnili. Tak od roku 74 jsem byl obchodní pilot a jako víceméně necelý 30 let jsem nastoupil k podniku Slofire. Povídejte, jaké jste měl zážitky s tím čmelákem, protože s ním se muselo lítat pomalu a nízko a v zatáčkách a brzdit, tedy přesně onaopak, než se vlastně má lítat. Ne, to bylo jinak. Tam to bylo tak, že to, co se dělalo jako nekázeň, tak tady bylo normální. Že výška 20 metrů byla výška provozní, vlastně většinou času jste strávil ve 20 metrech a jinak v tomhle období, jako je to období pozdní jaro a začátek, až do žní se lítaly postřiky a ty se pohybovalo, to letadlo se pohybovalo kolem 3 metrů.
tak ty postřiky se museli co nejníže. No a jinak, jestli jsem měl já zážitky jako, tak zážitku bylo hromadu, ovšem měl jsem štěstí, že jsem nikdy neskončil nějak špatně. Měl jsem jednu nehodu s motorem, teda nehodu, to byla technická závada, že se mi roztrhl reduktor a těsně po startu jsem s tím musel přistát do pole. A jinak jsem prakticky neměl, co se týče leteckých nehod, nic. No se říkalo, to bych tady nebyl, kdybych něco měl, že jo? Ale se říkalo, že spousta těch čmeláků končila právě v drátech, protože lítali tak nízko. To se stalo. Většinou kluci končili v drátech, anebo pády ze zatáček právě na těch menších rychlostech a na té velké váze, protože tyhle ty letadla, vyjma teda ty turbíny, byly, jak bych to řekl, na hraně. Jo, na hraně výkonu. Na hraně výkonu, no. A když bylo teplo nebo v takových těch podmínkách, já nevím, závětří, tak tam jako se muselo dávat hodně pozor. A kolik těch startů vlastně jste měl s tím čmelákem? Ale to nebylo jenom se čmelákem. No asi. Takhle. Ten rekord. Tohle to vzniklo tak, že jeden z mých kamarádů se vracel z dovolený a přivez noviny Jihlavský deník. A říkal, je tohle vůbec možný? A tam byl můj kamarád z vojny, který nevím, jestli by takové, za to jsem já nemohl. A tam bylo to jméno všechno a říkal, hele, je možný 101 tisíc startů a přistání. A já jsem mu říkal, hele, já se podívám sváně do zápisníků a sečtu roční uzávěrky, tak tě řeknu, jestli to je možný. A když se tohle udělal, tak jsem zjistil, že ne 101, jich měl 109. Jsem říkal, je to možný, já jich mám 109. A tím to vlastně pro mě skončilo. Jenomže tady parta, nevím, kde co vyšťourali, tak přišlo, bylo to myslím v nějakém časopisu, že ta agentura Pelhřimov je vlastně česká Guinnessova kniha rekordů, kde tohle vedou. Ale tam už bylo, že to bylo na všech letadlech. A jenže já jsem lítal větroně, motorový větroně, ultralehký i ty motoráky. A když jsem to všechno spočet, tak jsem jí říkal, no já mám 117. A tím to skončilo. Několik, asi 3 roky nebylo nic. A najednou letíme do Jihlavy pro diplom. Tak jsem říkal, tak tady máme letadla dvě, tak jsme letěli delegace do Jihlavy. A já jsem se domníval při přistání, že tam natáčí film. Protože tady kamery na stojánkách a strašný kvanta novinářů a 3 televize. A potom jsem zjistil, že to bylo vlastně kvůli mě. Protože tam mě dali tyhle ten certifikát, knížku. A to vlastně byl celý obsah. Tam převážná část toho mýho lítání byla profi, teda, jo, protože to normálně lítat nejde. My jsme běžně lítali 80 startů denně a tady, protože byla celkem jako velký zájem o tuhle práci, tak já jsem nalítával hodně roku přes 500 hodin za rok. A když to vezmete, že při té hustotě letiš jsem měl 10-12 startů za hodinu, tak to hodilo tohleto velký číslo. I mě to překvapilo. Jo? A potom, když tam byly i ty jak bych to řekl, je to lítání mimo práci, tak když se to sečetlo všechno dohromady, tak za ty leta to tohle hodilo, tak já tomu, co je tam, tak bych přidal ještě zápisník, tak to bude tak o 1000 víc. A to vás to bavilo lítat v práci a pak ještě mimo práci? No, bavilo. Jsem jeden z těch výjimečných, který to bavilo, protože ona tady v té době byl problém jednak dostat tady ty kolegy do vzduchu, protože já jsem byl i v lékař, samozřejmě všechno, tak jsem a větroně jsem lítal až do roku 89-90. Do začátku toho soukromníčení jsem lítal větroně, až jsem se dostal na mistrovství republiky dokonce. Já jsem létal i jako s větroněma ve Vrchlabí. Jeden rok jsem byl na českým a potom jsem postoupil i na federál. Jeden z posledních federálů, než se to trhlo, tak jsem lítal větroně. Tak když se to, jak říkám, všechno posčítalo, tak to hodilo tohle číslo. A jenom mi řekněte, těch 117 tisíc startů, to bylo dokdy? No to bylo, jak bych řekl, dokdy. To bylo, no dejme tomu do včerejška. Takže
to máte skutečně... Já bych vám to sečet během 5 minut, jo, protože já zápisník tady mám, tak bych vám sečet ty čísla, co mám tam na tom certifikátu a komu připočet k dnešku, že jo. Tak to bude tak, já říkám tak nějak, bude to nad 117 tisíc. Takže tím měřím na další otázku. Předpokládám, že lítáte do dnešních dnů. Jo, i včera. Ano. A pořád vás to baví. Jo, to jo. A naplňuje. A co vás na tom ještě baví? Nebo co jste si ještě nesplnil, co by pilot? Nebo co vás pořád táhne do toho vzduchu? No tak jednak jsem lítal všechno, co šlo. Teďko tady školím ještě kamarády. Potom ten můj kamarád, tady máme letadlo soukromí, s tím lítáme po republice asi jako vy. Oblítáváme letiště různě na kafe. Potom s větroněmi to baví, protože nejhezčí z lítání, co je, když vezmu lítání jako celek, tak je plachták. To je větroně nejlepší. V tom je ticho, letíte jak umíte. Tam doba celkem nehraje roli a cenově to je přijatelný. To je ten větroně vlastně nejlasnější. Tam drahý je ten start toho motoráku, jinak to ostatní už je celkem na dnešní cenu, rozumná cena. No. Vám bude zanedlouho 80 roků? Ne, 80, ne, 78. No, 7.7. No, to je ale za 14 dnů. Skoro, no, 80. Skoro, no, to jo. A když chodíte k lékaři na pravidelné roční to prohlídky, musíte, no, to musíte. Tak nemáte zvýšený tlak a nebojíte se, že nedostanete další? Zvýšený štempl. Tlak? V té mý kategorii jsem na těch hranách, jak se říká, protože to je daný věkem. No. Tam procházím s tím, že nejsem na tom, jako když mi bylo 25, to je jasný. Ale normálně, no, to zaplať pánbu, takhle. V tomhle. Myslím, že tady v této kategorii věkový jsem momentálně sám. Na letišti určitě teda, jo. Jinak těch kamarádů, co lítají, tak takhle po letišti občas ještě po jednom jsou, ale už toho moc není. Já naopak znám některé piloty, kteří až v důchodě začali lítat. To byl ten můj kamarád, co tady máme ty letadla, to je jeho letadlo, co je, protože to je cenově drhá sranda a ten začal vlastně až v 67, ne, no 66. Se začal teprve jako se vrh na lítání, no a šel do penze. Ale já jsem říkal opačný případ, já jsem začal jako 15-letý kluk, no. Tak proto to číslo je tak veliký. Když vzpomínáte, vy jste říkal, že jste chvíli dělal i toho vojenského pilota. Vojenského ne. Nebo na vojenském letišti. Byl jsem na vojenském letišti, to záloha. A potom jsem byl, no, potom jsem se vracel a lítal jsem, to motorový lítání bylo placený vojákama, protože já jsem byl jako záloha, to bývala záloha až do víceméně 60 let, jsem to měl jako záložní průzkumný lítání nebo takové něco to bylo. No. No ono na tom letišti v Českých Budějovicích to vlastně bylo takové to letiště, kde za socialismu se hlídali ty hranice. Je to no tak? To bylo PVOS, no. To bylo, z Košic jsme byli převelený po letištích tady a já byl z toho západu, sice jsem chtěl tady do Líní, ale to byl jiný druh lítání a mě dali k PVOS jako na, do těch Budějovic a všem jako nemrzelo mi to, protože jsem se měl opravdu dobře. Já jsem vojnu prožil, takže to bylo jako veselý, no. A víceméně volno. Já jsem chodil, protože jsme patřili pod jeho západní oblast, tak jsem vlastně na letišti chodil i na vojně, na ten Hosín zrovna. To byl kousek, že jo, na Borek, to je vedle, ne. Zažil jste právě v těch Budějovicích někdy nějakou situaci, kdy skutečně jste museli ostře zasahovat, nebo to hrozilo? Takhle, já jsem chodil na věž sloužit, a na lítání jako takový, protože jsem byl jediný základňák na té letce, ale nelítal jsem tryskáče. A to bylo zásahy, tam byly hotovosti, to bylo pořád. To bylo, to startovali každou chvíli, ovšem já byl v té části výcviku, jo, že jsem měl na starosti víceméně kancelář. Tak já jsem jako nic jako hroznýho nezažil. A ani jste nic hrozného neprovedl? No to se provedlo každou chvíli něco, ale nebylo to na to, že by to bylo letecký, to ne, to jsem neměl. Byl jsem teda u všech možných případů, co měli tam havárie, tak to jsem věděl samozřejmě, ale jako jsem se toho neúčastnil, to ne. Já jsem byl vlastně pobočník velitele letky po té kancelářské stránce. S tím, že teda jsem byl vojenská záloha až do té penze, trvale cvičen v rámci profese jsem měla psáno. No. Takhle to bylo.
Vy jste lítal i na Zlínech? No, to jsem lítal všechno. Já jsem lítal všechny letadla až po 200 Moravu. Ovšem to bylo v době, kdy, jak bych to řekl, kdy ještě o to byl dost velký zájem a ty letadla byly centrální aeroklub a my jsme si třeba pronajali 10 hodin letadla někde toho, protože my jsme tady neměli jako odbor letecký, jako motorový. No já jsem si to letadlo půjčil a měli jsme vyhlídkový lety, různý ty rekreační lety, tyhle ty věci jsme dělali, já nevím, o těch volných dnech, o poutích a tak, tak to jsem si sem bral letadla, tak z něj jsem lítal vlastně všechny typy, od 105 až po 200 Moravu. To jo. A na které letadlo tak nějak nejraději vzpomínáte, když pominu toho čmeláka, který vám asi přirostl k srdci? No, tak třeba se lítalo. My jsme tu měli před asi 6 nebo 7 lety, jsme prodali Zlína 220 Česku, ale já jsem lítal, v Chorvatsku jsem lítal za mlada taky, to byli vlastně trenéři, jako na trenérech jsem lítal. No a potom, ona se to, jak říkám, těžko porovná, protože kontrolní lety jsme lítali s Cessnama, vyhlídky taky s Cessnou jsem lítal, potom jsme měli až po tu 200, všechno. A mnozí říkají, že nejkrásnější letadlo právě je L200 Morava. No tak nejkrásnější, tam je hromadu páček a všeho možného, je to dvoumotorák takový těžší, ale s tím se mi tak lítalo dobře, to jako bylo, jenže udržet si, jak bych to řekl, kvalifikaci na tomhle typu letadla a nemít jako o to zájem, tak to počítejte, to teď je 20 000 za hodinu, to nelze už v penzistickém věku vůbec, jo. Ale lítal jsem to všechno, jo, tohle. A to už snad možná ani ty Moravy moc nelítají. No ještě jsou, ještě jsou, mají, jo. Ale už moc jich není. My jsme lítali, my jsme měli v rámci prostě letadlo u podniku. A tam v rámci rozšíření kvalifikace jsme si to všichni téměř udělali, protože to bylo vlastně zadarmo, že jo. Tam to nebylo tak složitý. A potom, když jsem byl soukromník, tak mi to bylo jedno, protože to bylo vlastně, to šlo zaplatit bez problémů, protože to bylo, bylo udržení kvalifikace, tak to šlo. Ale potom už, jak, když nebyly tyhle ty objemy ty činnosti, tak, jak říkám, to letadlo šlo nahoru s tím, že cena staršího volítaného letadla plus palivo potom šla jako dost. Jako neúnosná byla pro nás, no, tak jsem vlastně tyhle, sice průkaz PPL ještě mám, ale nevyužívám ho, protože to letadlo už tady nemáme, tak lítám jenom místní letouny, co máme tady, ty ultralehký, ovšem ta úroveň je to samé, protože to ultralehký letoun v tomhletom vybavení je na té úrovni letounu, anebo lepší. My tady máme letadlo se skleněným kokpitem, ze vším komplet. To vlastně máte, jako jste přiletěli to samý, ne? Máme Bristola. No, to něco podobného. Tak to tak, tu ta úroveň dřívějších letadel nebyla. Já jsem převážně, jak říkám, lítal trenéry, 3 až 4, 102 až 4, až po tu 200, ale to byly dle potřeby vlastně, no, záleželo, kde jsme zrovna co měli. Máte ještě nějaký nesplněný cíl tady v této oblasti, co byste si ještě rád jako splnil? No, abych řekl popravdě ne, protože já jsem všechny ty kvalifikace, teda všechny ty odznaky a všechno tohle mám, tak já jako nemám, co bych nesplnil. Teď už mám problém vydržet to tak dlouho sedět. Protože jsem přece jenom starší, že jo, ale jinak já jsem vlastně v tomhle lítání dosáhl jako dost daleko, no. Neměl jsem zájem vůbec lítat velkou dopravou, to celkem jsem měl i možnosti a nešel jsem k tomu. No. Tady to byla výhoda, protože jsem to měl 5 kilometrů od baráku a celkem zajímavou práci a moře známých. Abych to řekl popravdě, jo, že bylo dobrý. Dámy a pánové, dnes jsme si povídali o tom, jak se vlastně lítalo dříve a jak se lítalo na čmelácích a na jiných československých letadlech. A naším hostem byl Zdeněk Dufek. Díky moc, že jste přijal naše pozvání. Jo, dobrý.